tamhle je. Fuj, to je to. Sarlingo. Zavolej ambulanci, ať ho odvezou do márnice a identifikují ho. To je hrůza, člověče. Určitě ho sem přinesla řeka. Kluci, běžte pryč. Už jste toho viděli dost. Tohle jsem ještě nezažil. Soudní lékař musí mít ale žaludek, co? To teda jo. Bože. Babičko, nerozlobila ses kvůli tomu, co jsem ti řekla, že ne? Já přece nejsem rozlobená, ale rozhodně jsem velice zmatená, velice. Dala bys přednost tomu, abych tě lhala? Ne, to tedy určitě ne. Teď chápu, proč tvoje manželství s Tomasem bylo tak špatné. Nyní už chápu spoustu věcí. Pořád ale nechápu, proč toho mládence obvinují z tolika zločinů a přečinů, pokud je to tak dobrý člověk, jak mi tvrdíš. Kdo je vlastně Jaco Valdez Moreno? Něco se děje, Moreno? Proč jsi zmlkla? Babičko, co kdybychom se vrátili zpět? Ano. Pojďme dovnitř. Tohle snad postačí. Jak se vede, Flavi? Dlouho jsme si nepopovídali. Komisaři Frago, je mi líto, ale zrovna dost pospíchám, promiňte. Co pak je vám? Flavi je nějaký divný, že ano? Komisaři, vy už vidíte podezřelé úplně všude. Ano. Jednou zřejmě zavřu sám sebe. Pověste mi, neviděla jste paní Mercedes? A vy jste přišel za paní Mercedes? Ne, ne, přišel jsem si s ní promluvit, víte? No dobře, ale nemůžete se objevit v domě a neuhudnat moje kafičko, které mám teploučké v kuchyni. Ale jenom jedno. Dobře, jak budete chtít, vydáváte příkazy a já poslouchám. Jsem vám k službám a nebojte se, paní Mercedes vám nikam neuteče. Nejste přece žádné strašidlo, že? Ano, mám rád. Máte rád hudbu? Ne, ta se mě moc líbí. Moderní hudba? Jaco. Jaco. Miláčku, Tomas mi poslal dopis. Já vím. Vyhrožuje nám. Já už to vím. Jak to, že to víš? To není podstatné, to je jedno. Buď klidná. Buď klidná, náš chlapeček bude v pořádku, víš? Bude v pořádku. Ne. Bude v pořádku. Ne, je to mnohem horší, už se nemůžeme vídat. Jestli to pomůže, aby náš syn byl v pořádku, tak se nebudeme vídat. Nikdy jsem se neměla provdat za Tomas. Neobvinuj se. Vydala jsem se za něj, protože jsem si myslela, že je nemocný. Není. Přísahala jsem před Bohem, že si ho vezmu, jestli se zachrání, takže jsem si ho musela vzít, jenomže ty jeho zdravotní testy jsou falešné. Jsou falešné. Tomas nikdy nebyl nemocný. Tomas nikdy nebyl nemocný. Dobře, aspoň teď vidíš, co je to za člověka. Ano, ale jestli je nebezpečný, ale nic mu neudělá. Jestli něco udělá našemu synovi, nic tak umřu. Nic mu neudělá. Já umřu, Miláčku, protože je to Miláčku, moje vina. Děko, je to nechci, moje vina. Aby ses takhle chovala. Nechci tě takhle vidět. Musíme uvažovat. Musíme být v pořádku. Prosím tě. Brzy už budeme tři a budeme spolu moc šťastní. Opravdu si to myslíš? Já to vím. Jaco! Dávej si pozor, protože Fraga tě pronásleduje. Fraga je můj přítel, buď klidný. Ano, ale stejně mu moc nevěř. Tu máš, tohle si chtěl. Dík. Není ten svetr. Ano, je Tomasu. Chtěl ho Cabor, tvrdí, že ho s tímhle může najít. Uvidíme. Flami! Schovej se. Flami! Ano? Ano?
Moreno, co tu děláš? Povídám si s Flamem, mami. Nemůžu si povídat s Flamem? Ano, ale nechovej se takhle. Není důvod, aby se stavěla do defenzivy. Já tě neubuji, draho. Promiň, Mercedes. Ano? Hledala jsi mě? Ano, promiň, že jsem sem tak vpadla. Ne. Potřebovala bych velikou kytici do domu. Tak tedy ruce k dílu. Doprovodila bys mě, prosím. Děkuji. Káva. Víte, ta vaše káva mi vrátila do těla život. Vaše ruce umí ale připravit dobrou kávu. Tady jsou obyčejné, mají všechna děvčata. Zdají se vám obyčejné? Dotkněte se jich. Máte je trochu studené. Ale jsou to kouzelné ruce. Samozřejmě člověk, který má kouzelné ruce, může připravit tak dobrou kávu. To je ono. Chcete, abych vám řekla tajemství? Tak zavřete dveře. Copak? Musí se to dělat s láskou. Jistě. Jen s láskou k určité osobě. Ano. Jen s velkou, velkou láskou. S citem a oddaností. Viděla jste paní Mercedes? Hledá. Neviděla. Teda viděla jen na zahradě. Na zahradě. Tak za ní půjdu. Musím tam hned jít. Prosím vás, Luiso. Děkuji. Děkuji vám. Trouba. Teď neví, či je, protože jsem ho dostala. Okamžik. Madam, někdo vás hledá. Mě? Nějaká starší paní. Kdo je to? To jsem já, paní Sirenio. Jacinta Riveros. Pamatujete se na mě? Myslím, že ta kytička je hotová. Ano. Mám na ní jen malou vázičku. Tak, dobrý tady. Den, pane. Ano, to je ono. A komisaři, dobrý den. Mohu s vámi mluvit? Ano, ano, jistě. Před Flamem klidně mluvte, jako by patřil do rodiny. Mám zprávy ohledně té grafologické expertízy. Jaký je výsledek? Je zřejmé, že obě věci napsala ta samá osoba. Jste si tím jistý, komisaři? Jsem si tím naprosto jistý. Já jsem splnil svou část. Doufám, že vy splníte svou. Co mám splnit? Slíbila jste, že mi povíte, kdo napsal ty dvě zprávy. Aha. Prosím vás, abyste byla stručná. Kvůli nejrůznějším testům jsme ho teď honili skoro po celé klinice. Ano, děkuji. Děkuji, doktore. Jak se cítíš? Dneska moc dobře. Moreno, moc rád tě tu vidím. Doufám, že mohu počítat s tvou pomocí. Chci se co nejdřív vrátit domů. Pomůžeš mi, prosím. Sehnal jsi to? Co je vám? Bože můj, co je vám? To je strašlivé, Jago. Co je vám, Kabure? Proč se chováte tak divně? Člověk, kterému to patřilo. Vysvětlete mi to. Člověk, kterému ta věc dřív patřila, už není mezi živými.